Dobrý den, tady je Patrik Urban pro FX3.cz. V průběhu minulého týdne jsme se konečně dočkali toho pádu na euru, o kterém mluvím 2 nebo 3 týdny. Euro oslabilo prakticky proti všem měnám, oproti dolaru oslabilo nějakých 300 bodů. Prakticky vidíme, že celý týden euro jenom oslabovalo. Nicméně stále se teda nacházíme nad touhle nejdůležitější úrovní, kolem těch 40-50, takže tam bychom mohli chvilku konsolidovat. Ještě než se podíváme na ty další grafy, tak bych se jenom zmínil o těch nejdůležitějších událostech a zprávách. Takže teda v úterý jsme dostali zápis z toho posledního setkání FOMC. Tam nám řekli, že víc členů této komise se začalo klonit k názoru, že bude potřeba ekonomiku nějak dál stimulovat, protože držení té základní sazby Fed Funds na stejné úrovni až někdy do toho, do poloviny roku 2013 pravděpodobně nebude stačit. Takový výrok by nemusel nutně značit třetí kolo kvantitativního uvolňování, o kterém se domnívám, že nebude zveřejněné. Nicméně je možné, že by mohlo dojít třeba k nastavení výnosového stropu na některých dluhopisech. Takže by Fed nedovolil, aby výnos na třeba na desetiletém dluhopisu poskočila nad určitou úroveň. Což je sice taky kvantitativní uvolňování, ale je to taková lehčí forma. Když už jsme u toho kvantitativního uvolňování, tak tady se podíváme na Libru. Adam Posen, což je člen komise MPC, která právě rozhoduje v Anglii o kvantitativním uvolňování a o výši sazeb, se nechal slyšet, že země G7 by měly pokračovat anebo znovu začít v kvantitativním uvolňování, aby podpořili rozvoj. To příští setkání MPC je už 8. září, takže se necháme překvapit, jestli se mu podařilo přesvědčit další členy. Osobně se domnívám, že to bude chvilku trvat, protože zatím ta opozice vůči kvantitativnímu uvolňování je stále v Anglii vysoká. Nicméně data z Anglie, stejně jako data prakticky odevšud od jinud, jsou horší a horší. A lze očekávat, že během několika málo měsíců se centrální bankéři dohodnou na nějakém dalším kroku a je možné, že nějaké takové koordinované kvantitativní uvolňování by mohlo nastat. A prakticky výrobní sektor v eurozóně vykázal kontrakci. Výrobní sektor v Británii už se snížil 2x za sebou, takže opravdu je situace vážná a prakticky všechny ty fundamentální zprávy jsou prakticky horší a horší. Takže ještě uvidíme. Jedinou takovou příjemnou zprávou jako v té záplavě špatných čísel bylo zvýšení toho výrobního sektoru, expanze výroby ve Spojených státech. To byla takto ta jediná pozitivní zpráva. Jinak teda na švýcarském franku, tady jsme viděli velký výprodej, bylo to kvůli tomu, švýcarská centrální banka začala značit, že si Švýcarsko bude muset zvyknout na silný frank a to samozřejmě by mohlo znamenat, že švýcarská centrální banka nebude se snažit zabraňovat dalšímu posilování franku. Za posledních několik týdnů Švýcarská národní banka intervenovala na forwardovém trhu. Tam vlastně se snažili snížit sazby, nebo respektive snížit úrok tak, aby švýcarský frank byl méně zajímavý a jako méně atraktivní pro investory. Tento týden o těchto operacích na forwardovém trhu nepadlo ani slovo, což právě podporuje to, že švýcarská centrální banka možná
jako to úsilí o oslabení franku vzdala. Samozřejmě na to reagoval švýcarský frank výrazným posílením. Nejmarkantnější to bylo na euro proti švýcarskému franku, tady jsme vlastně spadli během několika málo dní, skoro z 1,20 na 1,10. Takže máme 1000 bodů během 5 dní a prakticky většina toho pohybu nastala pouze během 3 dnů. Od středy až do pátku. Takže nějakých 850 bodů během 3 dnů, takže ohromný pohyb. No a dvě takové zajímavosti. Šéf největšího dluhopisového fondu Mohamed El Erian, toho fondu PIMCO, tak v rozhovoru pro Bloomberg se nechal slyšet, že předpokládá, že Evropská centrální banka bude muset snížit úrokové sazby, protože si myslí, že riziko recese se zvýšilo na 50%. Další taková zajímavost, centrální banka Japonska utratila v průběhu téhle intervence, to byla ta intervence na začátku srpna, tak utratila 60 miliard dolarů a vlastně během 3 dnů podařilo se jim dostat trh o nějakých 300 bodů výš, no a prakticky během 3-4 dnů se trh dostal ještě níž, takže vidíme, jak obrovské množství peněz se vrací zpátky do Japonska, no a já se stále domnívám, že dojde k propadu, protože už tady se obchoduje poměrně dlouhou dobu a pakliže neprorazíme výš během relativně krátké doby, tak trh prorazí níž a bude pokračovat v trendu. Ještě teda poslední, to páteční NFP, byl to opravdu velmi špatný výsledek, výrazně horší než ty nejhorší předpoklady. Vlastně i ty předchozí čísla byly zrevidovány níž. Tohle byl příklad toho, jak je náročné a nepříliš přesné předvídat NFP podle toho středečního ADP. Dřív tam alespoň byla dobrá korelace, že pokud ADP vyskočilo nahoru, tak jako se mohlo očekávat, že i NFP skočí. Pokud ADP propadlo, tak NFP propadlo také. Nicméně v poslední době to moc nefunguje, ta korelace je výrazně nižší. Ta korelace teď je někde kolem 0,6, takže nic moc. Takže opatrně na to, pokud byste se snažili předvídat NFP právě podle toho ADP. Tak teď se podíváme teda znovu na ty grafy. Vlastně tady vidíme, jak se euro zastavilo na těch 62%. Tady právě na cestě vzhůru je několik velmi důležitých úrovní a to euro nebylo schopné se tam dostat. Já se domnívám, že se dostaneme k téhle hranici kolem těch 40-50, tam bychom mohli chvilku konsolidovat. Pokud se cena propadne pod tuhle úroveň a uzavře tam na denním grafu, tak si myslím, že se potom propadneme, neříkám výrazně níž, ale pravděpodobnost, že se dostaneme zpátky třeba k téhle úrovni kolem 34-40 je poměrně vysoká. Domnívám se, že tohleto předcházející minimum na 39,60 nebude mít sílu zastavit trh, pokud dojde k proražení pod 1,40. Tak sterling, tady ta situace, pakliže dojde k propadu na euru, což očekávám, tak by propadl i sterling, zatím bych se snažil prodávat, pokud bychom se dostali výš. S tím, že samozřejmě krátkodobé shorty by mělo smysl uzavřít někde blízko těch 59, blízko těch předchozích minimálních hodnot. A samozřejmě pokud bychom se dostali, tady vidí, tohle je týdenní graf, prorazili jsme pod minimum toho předcházejícího, té předcházející svíčky, nicméně uzavřeli jsme nad minimem, takže chvilku bychom mohli ještě tady oscilovat.
Na tom švýcarském franku, tohle je teda denní graf, tady vidíme, že cena se nám vrátila zpátky nad tenhle ten vyznačený support. Pakliže bude euro proti sterlingu nadále padat, tak pravděpodobně to stáhne dolar Swiss zpátky níž. Takže tady bychom mohli chvilku oscilovat. Ještě před týdnem vypadala ta situace výrazně líp. Teď díky tomu, že jsme prorazili pod tyhle ty minima, tak už to moc dobře nevypadá. Teď snad jediná možnost, že bychom se mohli zastavit někde kolem těch 75. Dolar jen, tady o tom jsem už mluvil, pakliže se nedostaneme výš, což je nepravděpodobné během pár dní, tak je jenom otázkou času, kdy prorazíme tohleto minimum, a to minimum je nějakých 75-90, no a potom bychom mohli propadnout o několik stovek bodů níž. Tam jediné riziko jsou ty intervence japonské centrální banky. Australský dolar, tady pakliže dojde, zatím to stále vypadá jako pro nakupování při pullbacku, nicméně propad pod 1,40 na euru by zcela určitě zvýšil averzi k riziku, a za takové situace australský dolar zažívá poměrně výrazné výprodeje. Nicméně teda krátkodobě pravděpodobně bychom se mohli udržet mezi 0,6 a 0,750, tak nějak. No a potom, pokud bychom se dostali níž, tak další ta logická hranice jsou právě tyhle předcházející minima, to je těch 0,550. Na novozélandském dolaru, pokud se dostaneme k téhle hranici, tak tady by se vyplatilo nakoupit, protože tady máme klasickou hranici, kdy trh prorazí nad a ta rezistance by se měla změnit v support. Nicméně teď je riziko to euro, protože pokud dojde k proražení, tak by dolar mohl posílit prakticky proti všemu, a za averze vůči riziku jsou tyhle měny s vyšším výnosem, většinou se prodávají poměrně výrazně. Kanadský dolar, tady se nám propadl pod ty předchozí minima, takže pokud jsme nakoupili, tak by to pravděpodobně vedlo ke ztrátě. Tam byste museli mít stop loss nějakých 70 bodů, abyste neměli aktivovaný stop loss. Nicméně teď jsme se dostali zpátky do toho čtverce a uzavřeli jsme poměrně silně, takže bych očekával, že se dostaneme zpátky k těm 0,99 v průběhu následujícího týdne. No a poslední, euro proti sterlingu. A já jsem právě tady říkal, že existuje dobrá šance, že se nedostaneme na tyhle ty předchozí maxima. Euro výrazně oslabilo. A právě pokud by euro oslabilo proti dolaru na pod 1,40, tak by mohlo dojít k propadu na euro proti sterlingu, a právě potom by to udrželo sterling proti dolaru o trošku výš, nebo ten výprodej by nemusel být tak výrazný. Nicméně tady rozhodně nadále prodávat při krátkodobém posilování. Protože tady je ta dlouhodobější trendová čára, takže začít otevírat krátké pozice při krátkodobém posilování s tím, že ty pozice uzavřeme tam, kde se protne ta trendová čára s těmihle předchozími minimy, tak to by, myslím, dávalo smysl.
Takže já vám přeji hodně úspěchů, dobré obchodování a šťastný týden.